3. července roku 1866 se nedaleko Hradce Králové střetla prusko-rakouská armáda. Během 20 minut tam zemřelo asi 1000 vojáků, dohromady 50 000 vojáků. O tom je ta píseň, takže pro ně a pro všechny. 1866. Z nebe padalo hustý dešť. Ty chlapi chtěli všechno, nebo nic. Vodák nebo dál. Pak už jenom kropacik. Tam někde v dálce každý měl svou milou. Teď tady leží a nedýchá. Chtěl ještě podat zprávu, chtěl křičet, mámo, já tady umírám, ale ty tam byl sám. Jo, nikdo mu nepomohl, už nám se někdo modlil, ale ty tam byl každý sám. Taky se bál, čekal, až to skončí, neměl sílu bojovat, tiše umírá, hledal svý zemí. Tak Míšo, ty tam byl sám, nikdo mu nepomohl, možná se někdo modlil, a ty tam byl každý sám. Taky se bál, čekal, až to skončí, už jsem měl sílu bojovat. Sám hledal svý řízení. Možná se někdo modlil, a teď tam byl každý sám. Taky se bál, čekal, až to skončí, už neměl sílu bojovat. Tiše umíral, hleděl svý Šest, 50 000 mrtvých, teď jsme to pro ně hráli a pro vás. Michal, díky moc.